Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Voláte sa? Já jsem Aneška Binková. Aneška... Binková. Binková. Ano. Odkiaľ ste? Já jsem z Hrotovic u Třebíče. Ano. Koľko máte rokov? 17. 17 rokov, to znamená, že asi ste študentka ešte. Mm-hmm, jsem studentka na střední škole, hotelový management studuji. Venujete sa zpěvu jako hobby, alebo ste skúšali aj nějakou zušku? Tak začalo to asi jako u všech dětí hrou na flétnu. Pak jsem hrála na saxofon, až jsem se dopracovala ke kytaře. A u kytary se většinou zpívá, protože se to dá. Myslím, že píšu písničky, které jsou takový lidský, že to lidi může zaujmout a můžu se s tím nějak se v tom vidět v té písničce. A to je můj sen, aby to lidi bavilo. Vy máte zajímavý imič, když to můžeme nazvat? Vašine, doufám, že to je imič. Je to imič? No, jako teď už je to imič, ale aha, bylo to ze zdravotních důvodů. Normálně alopecie, to má spousta žen. Alopecie, a i mužů. I mužů, ale u těch je to přirozenější než u nás žen. Já když jsem byla, to mi bylo podle mě tak 12. A ráno jsem si česala, já jsem svoje vlastně měla hrozně dlouhý, pak úplně takový kudrnatý. A ráno jsem si česala a zjistila jsem, že tady mám holý místo. Tak jsem to říkala jakože našim, byli jsme u doktora. Dlouho si nevěděla, z čeho to je, mysleli si, že je to alergie třeba na kočku, protože mám kočku. Uh-huh. A pak to začalo, vypěrali mi vlasy tady a pak už tak nějak jako postupně všude. Nízká autoimunita. Že tělo považuje vlastně vlasy a podobně za nepřídela na tom těle a potřebuje, chce se ho nějak zbavit. Skrývala jsem to ještě loni, jsem nosila paruky. Proč jsem to přestala skrývat, asi nevím, nebavilo mě to, protože to není člověk podle mě, jako kdyby, nebo nebyla jsem to já v těch parukách, zkrátka tak. Ale moc vám to sluší, ale třeba já když měla takhle jsem, vlasy, já mám plně hrnatou hlavu. To jsem chtěla říct, že vám to sluší. Děkuji moc. Pojďme zpívat. Občas kostkám okruháme hrany, černobílým snům dáme barvy a zastřihneme jim jejich křídla, aby naše štěstí neodlítla jako ptáci do teplých krajin. Občas je nám milejší celá ta lež, že z malých kostek postavíme věž. Země celá se zlata jen při pohledu do očí, srdce se nám roztočí a my se rozplyneme jak mraky nad buší. A až se země otočí ke slunci zády, všechny stíny ustoupí a přijdou pravdy o tom, že naše tajný přání neplní se na počkání. Není místo pro zklamání. Občas je nám milejší celá ta lež, že z malých kostek postavíme věž. Země celá se zlata jen při pohledu do očí, srdce se nám občas je nám milejší celá ta lež, že z malých kostek postavíme věž. Země celá ze zlata jen při pohledu do očí, srdce se nám roztočí a my se rozplyneme jak mraky nad buší. To je hotový, jste krásná, zpíváte, skládáte, píšete texty, které jsou dobrý. Já jsem 17, jestli jsem něco psal, tak to byly daleko větší nesmysly.
Ono mi to vydrželo až do teď teda. Já jsem absolutně okouzlená. Ten věk, ten dospělý krásný text a to, co z vás čiší, já jsem hrozně ráda, že jste přišla zrovna k nám a ne třeba někam jinam, protože u nás naše srdce jste zaplnila. Děkuju. To je taky ten krásný folk 70. rokov, newyorský, taky Johnny Mitchell alebo Lizzie Hannigan, který mám hrozně rád. Se mi to páči, tato subtilnost, krehkost. Je vzácné, že jste v takej prvoplánovej častokrát televíznej zábave, jako jsme my, lebo vy nás obohacujete. Ďakujem, že jste přišli. Ode mě máte ano. Ano. Ano? Ano. Děkuji. Čtyřikrát ano postupujete. Děkujeme. Pekný večer. No paráda, gratulujem. Tak ti vravím, že my jsme to věděli. No. Můžete obejmout, já jsem se zase zamiloval. No, jen se to, tak to stává gratuluju. V kombinaci gitara jo, žena. Stává, stalo se mi to podruhý. Gitara žena, super zpěv, to se mu stává, no. Není místo pro zklamání. Krásný text. Pojď, naše hvězdičko, jasná. Ahoj. Ahoj. Gratuluju. Nech fakt dobrá.